3, 2, 1, pojď. Hele, pospíchám, dělej, vole. Takže čověc lidi, máme tady video. Dneska je sobota 6.20, já jsem ponoční. Ty krása, jsem na mašině. Dneska jsem dostal pozvánku na jednu akci v Praze. Takže tam teďka jedu. Jedu tam s fanouškem. Jsem tam ještě nikdy neviděl. Teďka nevím, jak se jmenuje, tyve. Ale prostě napsal mi fanoušek, jestli bych nechtěl v Praze dělat řidiče na maratonu. Samozřejmě na motorce. Nakonec z toho vyplynulo, že to bude asi skútr. Což mi vůbec nevadí, co má nějaká sranda, jsem ho nikdy neřídil. No v Praze máme být v 8. Je to přímo někde v centru, tyjo, to bude jaký sranda. Takže nejedu první, že nemám navigaci. Tyjo, pak jim je zima, zamožil si vyplex. Jinak jsem koupil laďáky na SVčko, ty krásu, to má zvuk, dámy a pánové, to má zvuk. To kdybyste slyšeli, tyjo, to je rachot, tyjo. Tak. A tady máme spicho. Jestli pak tam někdo čeká. Někoho nevidím. Někoho nevidím. No, víš, tam čeká někdo. Je. Čau. Ja? Martin. Tomáš. Zima docela. Jsi vzal radši to, zimní oblečení. No, já jsem taky nabalený, no, ale čekáš dlouho? No, já jsem byl ještě na benzíně si koupit to, nějaký proviant. Jo. Tak, je to dobrý, nejedu sám. Počkej, počkej. Tak, dáme, pánové. Je to Tomáš. Je to Tomáš. Má Suzuki, to je dobře, to je můj kluk. No a jde první, jelikož on má navigaci. Takže se s námi teďka asi rozloučím, jelikož dálnice je o ničem. A ozvu se, až budu v Praze. Jo? Tak se mějte taky pěkně. A zhruba tak za, nevím, 40 minut plus jeden rampouch se ozve. Tak čau. No a jsme tu, Praha. Byla celkem sranda, my jsme vyjeli z Plzně. Tam je obíška. Tady kolega Tomáš blbě odbočil. Tak musí v jeden okamžik zpátky vraceli na Plzeň. Což bylo celkem vtipné. Ale je fajn, že už je mi teplo, fakt ty krásu, ty ruce ty dostaly teďka se záhul. To nikde nikdo, prázdná Praha, to je luxus ty krásu. To je luxus tady. To asi ještě nikdy nezažil tyhle, takhle prázdnou Prahu. Ježiš, tady jsem v životě nebyl. Tady jsem v životě, dámy pánové, nebyl tyhle. Tady máme Labe. Tam je Pražský hrad. Tam je Petřínskou věž. Já vím, že to je Vltava. Prosím tě, jsem blbej, ne? To je Karlův most. Tam levo, ne? Bych těpnul. Vůbec nevím, kde jsem. Vůbec nevím, kde jsem. A už trénuje. To ty blázni, co běhaj. Pěkně zahřát. To bude samej semafor tady. No, to tam budem prsit, tak to tam budem na práci. A taky podle předpisu, viď?
Ty vole, si jaj srandu. Ty vole, skutr. Ježíši Kriste. Poměrně na odlasu. Cože? Poměrně na odlasu. To je 50, ne? To je zvuk, viď? Ty vole. Po první životě na skutru, vole. Kudy? Ale on to má ABS, ty vole. Wow! Ty vole. Ty myslíš, že by to ukradli? Jak se kačka, vole. Jak se kačka, ty vole. Aby se to nepostavilo na zadní, ale. Kde máš přední, kde máš zadní? Je zadní, tady je přední. Cože? Kolik máš zadní? No tak já se na to uvidíme dobře. Co? Uvidíme, kdy ti to chcípne. No. Dík. Budeme to tankovat, nebo budeme tankovat? Co? Jdem tankovat nebo ne? Já nevím. Ty vole, to je taky oný stroj. Dámy a pánové, jsem poprvý na skútru, ty vole. Co, zima na ty nohy. Jsem se měl říct asi termokalhoty. Mně, já jsem chtěl zatočit, ne? Máš moc vysoký, no? Ale budu tankovat nebo nebudu tankovat? Já nevím. Co je ta levá páčka? Co to je za brzdu? No zadní, ty máš přední, ty máš zadní. No. Už jo. Jeď! Ale já si to asi koupím. No? Já si to koupím. Jo? Mě to baví. Ale ta přední brzda je hezká, ne? No jo? Kusavá, to je hodně agresivní, jako. Jo, ty vole. Mami, budu v televizi. Jo, jo, 21. A keď? Jedeš první, jo? Velkým rozmenem vyražte prosím čas, ať už jsme připraveni. Tak, jdeme na benzínku. Já jsem dostal instruktážní tady rozhovor. Stránek! Stránek! Ježiši Kriste. To je paráda, když člověk může jít proti směru, ty ve. Nazdar, Ruší! My jsme od vás! Au! My jsme od vás! Já blikám. Sorry, vole! Co je? Jezdí na červenou! Sorry. Ty draku! Rovně? Jo, jo, tamhle je ta benzína. Jo! Jak se do toho leze? Jak se do toho leze? Normální, diesel! Dáme tam diesel! Co? Doufám, že to je toto nádrž na benzín. Je tam jenom na 5 litrů. Já tam mám 5 litrů, ty vole!
to tam jako víc nevěde, nebo co? A tam dal 5 litrů. Tak, a rychle zpátky! Jo, jo! Pořadatel, to jsem já! Nezdržuj! Já jsem si ještě mohl něco vzít. Kapesník! Dobře taky. Ty vole. Tak. Ale jak Valentino Rossi, teďka díve se ale. Jak Valentino Rossi, ale to víš, ale. Jedem! Woo! Jsem první! Fotí ty, my máme fotit občerstovačky a Kaufland. Ty? Já jsem slyšel, no. Já nevím, koho já. Netuším. Já doufám, že se jako řekne, jako já vůbec nám šaj na kudy pojedu. A to je k čemu? Je vypínání, to je auto start stop, ne? Já nevím. No, podle mě to spíš. Ale už ty vole, jeď! Já tě rozslyším. Dobrý. Tak povídej. Tam jedem. Mám už vjezd, jo? Na Palačák. Znáš Prahu, vjíždej Palačák. Já jsem z Plzně. Kde? Já jsem z Plzně. No z Plzně, nevadí. Tak jedem rovně pořád. Jasný. Co? Je? Tak tohle by, já bych to vyházel z silnice. Strašná hodina. Na kutrově. Jasný. Furt rovně nebo? Tady běží dolů, viď? Ano, no. Dobrý den. Tak, vyjezdili jsme. Mám toho parťáka. Už takovýho paní. Ty válí. Jsi nějaký hodina před ne, tyhle. To už běží zpátky, jo. Mhm. To je ještě ty černoští válí, tyhle. Černoši jedou. Pohodě. Řekni si kam, ale. Prosím tě, jeď tam, odkud oni přišli. Doprava, jo? Ty, ale ty, já potřebuji tamhle to auto vyfotit. Jakoby počkej, hele, vem to asi přes ty koleje, tady. Jsou ty konvagy. Jedem. A kam? Rovně. Rovně, jo? Zpátky. Já ti řeknu, tam. Uvidíme, jak to půjde projet, já nevím přesně, jak ta trasa je. Dobrá. They don't know Washington, they know how. Everywhere they want to be. Yeah.
Bacha na bus. Jo, dobrý. Ale počkej. Ale oni tam moc nejsou. My jsme zastavil tady. Hoď to tady. Oni tě objedou. Asi budu rychlej. To je super záběr, víš? Ty krásy. Tohle to opět přes ty zelený sráče. Dávaj moc pozor, jasně, dobrý, díky. No. Ale super, počkej, máme. A nám budeme stavět za chviličku, se tady budu dívat. Tak říkej. Ale tady zastavíme, jo, tady stavme nalevo. Jo. Čekaj chviličku, čekám, v pohodě. Asi nemá cenu to kličkovat. No, asi moc ne, v pohodě. Někde mě zastal. Tady je? Tady měl nějakou emost. Tak popojď ještě trošku dáme ruce. Já tě tam nechci na záběr. Díky. Tady máš helmu. No. To se nezranil. Jasný. Pojď ještě tak 100 metrů, já si tě tam najdu. Tak pětka. 100 metrů, to je 100 metrů. Já nevím, 100 metrů. Je mám být 100 metrů, ne? Vlastně. To jo. Tamhle ty taky moc nebyl, Borec! Díky! Tady ho stav? Ty nevíš, co chceš? Ty nevíš, co chceš? Jo, refresh point, tak dobrý, ten já cvaknu. Takže tady je to 300 metrů a zatím někde zastavíš, jo? Bude tam mokro, takže pak ať neuklouzneš. Jo, tady je bordel! Mám nastavit? No ty kráso! Ty kráso! Tady by zastavil, ale jsem si udělám. To je dost široký. Tomu se říká bordel. Masakr. Taky bych se toho napil, to je pravda. No a se napil potom. Koukám záchody v obležení. To máte pustit do kolhot. No. Cože? Takže díky, kámo. Nejzáč. Je to šlapé, čau. Díky, čau, ale. Nejse. Taky.
Ale kam jdeme my? Co? Kam jdeme my? Takže dáme pánové, teďka se vracíme směr, kde máme zaparkované mašiny a jdeme směr Plzeň. Už se mi nějak nechce kecat, tady prostě ten bordel je krásný, pěkně to uklidili, pěkně. Au. Mám klíče, ty vole. Nebo mám vlastně u sebe klíče, podle mě. Máš to, mám? Mám. To je jiný kafe. Ty vole, to je těžký. To je zase těžký, ty vole. To zase neumím, ty vole. Tak dáme pánové, jedeme směr Plzeň, respektive já, že tady kolega jede do Karlových Varů. Já potřebuji chytit směr Plzeň akorát. To je úplně co jiný než ten skútr, tyjo. Tak čau.